This is the all-new Skoda Fabia RS Rally 2, the next generation of the super successful Fabia Rally 2 Evo. And as well as looking great, it's made huge progress in a number of key areas. Which ones are you interested in? I'd be happy to explain. The car is built on a completely new platform, and it's wider and has a longer wheelbase for better weight distribution. But there's a lot more. Let's start with the improved aerodynamics. The new air kernels in the front bumper are based on the standard Fabia, and they reduce the drag of the front part of the car. Whereas on the roof part, the air now flows more efficiently to the rear wing, which doubles downforce and stability. The biggest change is the engine, which is now based on the EA888 2-liter engine family and features variable valve timing and a new turbo. It is more power at lower revs and you don't have to shift as much. This will save you a lot of time on the stage. There's more space inside and a completely new central panel with a big display. A stronger body and an improved safety cage means that the safety has been taken to a whole new level, and in particular the side impact resistance has been improved. And the coolest thing is the starting button on the steering wheel. Let's have a ride. The car is overall more robust and durable, and we really gave it a hard time in the tests. The higher shock absorber travel can cope with even the harshest conditions, as is usual for Skoda competition cars. The car is faster, more stable, safer and more durable, and that's exactly what you want from a race car. This is definitely a worthy successor to the Evo. See you at the rally. Levá jedna, neřeš, pravá jedna, klikaté, 140, drž se vpravo, kope, brzda, levá 3, řízni, těsně, levá plochá, řízni, 160, levá plochá, brzda, brzda, pravá 4, dlouhá, zúží, levá 2, full, dlouhá, levá 1, 100, pravá jedna, neřeš, 150, pravá plochá, levá jedna, přes horizont, brzda, brzda, levá 3, neřeš, konec utáhne, pravá 3, přes most, levá 2, full, 140, přes horizont, pravá 2, full, těsně, brzda, levá 2, do, levá 3, přízni, 300, jedna, full, dlouhá, levá plochá, přes horizont, brzda, pravá 4, pravá jedna, dlouhá, pravá jedna, levá 3, levá jedna, dlouhá, 300, pravá plochá, levá jedna, brzda, brzda, pravá 4, kouže, dřív, brzda, brzda, levá 6, kouže, pravá 2, řízni, dlouhá, levá 2, neřeš, levá 1, 350, plnej knedlík. Pravá plochá, 200, levá plochá, levá 1, 180, brzda, brzda, pravá 1, pravá 4, neřeš, kouže, prodej. Levá plochá 140, pravá plochá 60, levá plochá 120, brzda, pravá 3, řízni, levá 1, 250, levá plochá, řízni, pravá 1, nechce řízni, levá plochá, drž se uprostřed, přes horizont, brzda, pravá 3, řízni, kope, brzda, kope, most, levá 1, full, neřeš, pravá 1, řízni, full, levá 1, řízni, prodej, pravá 3, dlouhá, levá 2, přes most, skok, přes horizont, brzda, brzda, levá 5, brzda, skok, pravá 3, neřeš, drž se vlevo, 200, pravá 2, neřeš, utáhne, levá 1, brzda, brzda, pravá 3, neřeš, přes most, levá 1, levá 2, dlouhá, konec utáhne, pravá plochá, levá plochá, pravá 1, levá 2, řízni, pravá 1, řízni víc, 100, brzda, pravá 3, neřeš, zúží, levá 1, 200, brzda,
brzda, pravá šest, neveš, klikaté. Levá skvér, neveš, kouře. Přes horizont, 40, pravá dvě, fůr, brzda, pravá tři, neveš, dlouhá, levá dvě, hodně dlouhá, neveš. Pravá jedna, fůr, 80, pravá plochá, 140, brzda, pravá tři, přes horizont, levá dvě, 200, brzda, pravá tři, neveš, 150, brzda, brzda, levá skvér, utáhne, pravá dvě, levá dvě, pravá jedna, brzda, brzda, levá šest, neveš. Pravá čtyři, pravá dvě, přízni, levá dvě, fůr, skok, drž se vlevo, skok, pravá jedna, brzda, levá tři, hodně dlouhá, odboč. Levá jedna, neveš, levá jedna, přízni, brzda, pravá tři, přízni, skok, pravá plochá, levá dvě, neveš. Brzda, levá dvě, do, pravá dvě, pravá plochá. Levá dvě, přízní víc, brzda, brzda, pravá pět, utáhne, neveš. Levá dvě, přízní, levá dvě, pravá tři, neveš, pravá tři, neveš, dlouhá. Levá dvě, neveš, fůr, levá jedna, přes horizont, skok, fůr, levá jedna, přízní, pravá jedna, brzda, skok. Levá jedna, pravá tři, neveš, brzda, brzda, pravá skvě, přízni, levá dvě, pravá dvě, pravá čtyři, přízni, levá jedna. Přes horizont, drž se vpravo, levá jedna, pravá tři, levá plochá, skok, drž se uprostřed, levá dvě, 120, brzda, přes horizont, levá dvě, 200. Pravá jedna, brzda, brzda, levá skvér. Brzda, brzda, pravá skvér, dlouhá.